Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zachytáme feeder pod jezem. Podívejte, je hodně málo vody, takže to bude zajímavý. Nejdřív musíme projít přes tady tu mělčinu, dostaneme se tam na to místo, kam chci jít. Takže vzal jsem si i prsačky, kdyby náhodou jsem musel do vody. Tamhle po tom ujezu. Tady moc vody není, tady by to šlo projít normálně na boso, ale tam pak dál je vody hodně. No a zkusíme tadyhle pod jezem feedřík. Jsem zvědavej. Jak vidíte, vody je opravdu málo. Ještě to musíme, projdeme to asi tadyhle, takhle na šikmo. No, přede mnou spousta ryb. Vidím nějaký hrousky, nějaký tlouště. To je dobrá zpráva. Tak teď se musíme dostat přes tady tu hloubku. Ty jo, a teď jsem tady viděl pěknýho tlouště. Ten měl kolem 40. Hlavně si nenamočit baťoch. Tak, a tadyhle jsme na tom betonu, kde mám dneska v plánu chytat. Položím si tady věci. Tady si dám židličku a budu chytat přímo tady v té vaně. Tak. Jsme tu. Podívám se, jak to tu vypadá. Jo, jo. Tady je velká hloubka. Tady jsou 3 metry. Uvidíme, co se tady za rybu dneska bude skrývat. Takže mám všecko připravený. Dal jsem si sem takhle stojan. Jdeme si rozdělat krmení. Dneska budu používat krylový krmení a do toho budu dávat pelety. A ještě to krmení smíchám s černou perlou. Takže kryl. Černou perlu. Začalo docela hodně foukat. Tak snad něco slyšíte. Tak, trošku černý perly. Teď ještě pelety. Mám tady ty červený bloodwormy. Ty jsou hodně dobrý na řeku. Jsou to vlastně krylový s takovým jakoby s halibutem v podstatě nebo s něčím podobným. Takže tam dám takhle pár hastí. A na háček tu mám pak připravenou kukuřici. Teda, no kukuřici vlastně taky, ale primárně budu využívat červy. Pořádně si to tady rozmíchám. Voda je docela studená teda. Teplota už nám klesá, takže by mohla by přijít nějaká parma. Tak, krmení pořádně ještě rozmíchám. Je dobrý, že tady si můžu ruce umýt hned takhle ve vodě. Tak dáme si to takhle na kupu. Zatížím podložku, aby mi náhodou neulítla. A odběrák si dám takhle k sobě. Kýbl bude mi držet? Jo. Návalec mám udělaný, jak já dělávám, na volno, se stoperem, závěsku, krmítko 40 gramový,
háček tam mám osmičku z tlustýho drátku a udělal jsem si to nějak takhle dlouhý. Tak začneme červama a pak zkusíme i tu kukuřici, uvidíme. Dáme si takhle 6 červů na háček. Je dobrý, že je takhle málo vody, že to tady tolik neteče. A ty ryby budou všechny schované v té vaně tady přede mnou. No tak dáme jich tam víc, ať je tam pořádnej trs. Tak. Tohle si dám sem, tak na stranu. Teď kam to budeme házet? Asi tamhle na tu hospodu směrem. A nebudeme to házet daleko. Takhle zhruba do poloviny. Jo, vidíte, jak to dlouho klesá. Je tady veliká hloubka. A já tady mám takhle už připravený ten toho motýlka. Tak, trošku hůř vidím na špičku, takže se posunu. Jo, takhle ideální. To jsem zvědavý, za jak dlouho přijde tady záběr. První ryba. A vypadá to na něco lepšího. Je to hodně bojovný. Čekal jsem na ní teda trošku díl. A je to podoustev. Je to taková průměrná podoustev, ale je pěkná. Tak opatrně ji vyháčkujem, podívejte. A hop. Ta voda je teda tady pěkně studená pod tím jezem. Možná, že jsem promeškal tu hlavní dobu, že jsem tady moc pozdě. Že to chce spíš, když jsou ty vedra. Ale uvidíme, já to zkusím ještě tady chvíli zkusím a když tak se přesunu tady malinko níž. Tak. Ale už jsme tam nějaký ryby najeli, už je tam nějaká akce u toho. Tak uvidíme, zda se nám nepovede náhodou něco ještě lepšího. Tak. Na stejné místo hezky, ať to máme v zakrmený zóně. A máme tam něco velkýho. Máme tam něco velkýho. Tak to byl hustý záběr. Vohnutej prut až na knop. A jelo to přes brzdu. To jsem zvědavej, co to bude za rybu. Bojuje to teda fest. Podívejte na ten vohnutej prut. Jede podél jezu. Teď proti proudu. Já ji nechci moc přitahovat, protože tam mám docela jemný vlasec. A když by to byla nějaká větší parma, tak ji nechci urvat. Tak. Teď jde sem. Možná, že ji uvidíme. Buď to bude parma, nebo to bude veliký tloušť. Snad mi nezajede. A už jsem to viděl. A je to... Je to kapr, podívejte dokonce. Tak se nám podařil tadyhle pod jezem malej kapr lisec. Hele. Tak toho bych tady fakt nečekal.
Ale je teda pěkný. Tak kapra bych tady zrovna nečekal teda. Ale je to krásný vysoký lisec. Docela i tlustej, podívejte na něj. Hele, nech to tý parmě radši. Na kapry jsem sem nepřišel. No, to je opravdu nádherný teda. Podívejte. Ten je baculatej. Hele, jak je tlustej. Tak utíkej. No. Tak máme kapra tady pod jezem. To je docela dobrý. Ale nečekal jsem tady, že by mohl být kapr. I když, co jsem slyšel, tak občas je tady taky nějaký chytl, co mi říkal kámoš, co sem chodí. No vidíte, na červíky hezky. Proč ne, že jo? Ale dám tam už nový, protože tady ty jsou ožvejkaný. No ale podle záběru už jsem myslel, že to bude nějaká parma. A ono zase nic. Bral to přes brzdu. Doufám, že mě alespoň nějak dobře slyšíte. Jak tady hučí ten jez, tak nevím, co bude snímat za zvuk kamera. Tak, schválně hodíme to tam znova, uvidíme, co nám přijde tentokrát. Ale tenhle kapřík byl fakt hezký, moc hezký. Ten až doroste jednou 10 kilo, tak to bude nádherná ryba. Tak snažím se si udržovat to krmné místo, co tam mám. Tak snad mi tam najedou nějaký další ryby. Jestli tady nějaký další jsou vůbec. Ty záběry jsou takový hrozně opatrný, až tady na toho kapra ten to zbalil pěkně. Ale jinak to jsou jenom takový malý drby, možná od hrousků, nevím. Já si do toho krmení ještě přidám trošku pelet. Protože jich tam je docela málo. Takže tam ještě přidám takhle dvě hrstě. Abych tam udržel ty větší ryby. Tak. A můžeme čekat na další záběr. Další záběr. Už se mi tam najeli. A tohle vypadá na velikýho cejna. Podle toho, jak sebou kope. Jo, už ho vidím na hladině. A je to veliký cejn. Tak teď se to pěkně rozjezdilo. Tyjo, podívejte, to je mega cejn. Ten má 50 centiáků určitě. Tyjo, podívejte na něj, to je macek. Ten má 50 čísel, hele. Tyjo, ten je krásný, zdravý, hezky. Tak šup, upaluj. Tak už se mi tam najeli ty ryby, super. Tak rychle jim tam přihodit nějakou větší dobrotu. To znamená, že naplním krmítko peletama a za zátku to jenom trošku směsí. Hned vám ukážu jak, ještě na háček přidám dva nový červy. Takže normálně vezmu ty pelety, co jsem si tady naházel na vrch. Takhle je tam do toho krmítka vysypu. Tak a teď to za zátku normálně to směsí. Takhle z vrchu i ze spoda. Tak. Takhle nám to tam krásně drží. A na tom dně to vytvoří krásnou hromadu těch pelet. A udrží to tam právě ty větší ryby. Tak jdeme to tam rychle hodit. Snad jsem je teďko nevyplašil. To poznáme.
Tak, to je ono. Důležitý nahazovat furt na stejné místo. Další rybka, tentokrát ale úplně jemňoučkej záběr. Jsem myslel, že tam nic není. A nevypadá to úplně zle. Jede mi to zase sem. Jo, a je to zase cejn, ale pěknej. No, podívejte, ten je ještě větší než ten předtím možná. No, ten je větší. Ten je větší než ten předtím. Ty bláho, podívejte se na něj. To je lopata, co? Já si ho chytnu druhou rukou. Ten je nádherný, opravdu. Ani ho nemůžu vzít takhle do ruky skoro. Opatrně ho vyháčkuju. Tak. No, podívejte se na něj. To je opravdu obrovská ryba. To má přes 50. Tak utíkej. Krása, krása. Pelety krásně fungujou. Tyhle ty velký cejny to tam láká. To mám, mám radost fakt, že to dneska takhle bere, což jsem ani vůbec nečekal. Takové velký cejny jsem dlouho nechytal. Úplně zmizely odečať. A tady je vidět, že ještě nějaký jsou. Je potřeba ty naše řeky chránit. Tak. A jdeme čekat na dalšího. Třeba se nám povede ještě větší, to by bylo hustý, jako. Možná už takhle ryby jsou, takovýhle ryby už jsou dost pěkný. Já mám malinko víc povolenou brzdu, kdyby zabrala ta parma, tak abych jí tady hned neupálil. K háčku jsem přidal ještě 3 červy. Ty ale tenhle ten zabral normálně, to jenom tak 3x ťuklo, mírně se to vohlo a byl tam. To jsem myslel, že bude nějaký malej cejnek nebo plotička. A on to je takovýhle macek, tyjo. Další záběr, jízda. A bere to přes brzdu, podívejte. Tyjo, a jak? Tak tohle už musí být parma. Podívejte, jak to bere přes tu brzdu. Tak to je hustý, to je masakr. Zase jede tady doleva. Snad to tentokrát nebude kapr. Ale tohle má o dost větší sílu, než ten kapr předtím. No. Tak už se mi ho zdaří zdolávat blíž. Jsem zvědavej, co to bude. Mohla by to být konečně ta parma. Tak furt se to drží jakoby u dna. No, furt odvíjí. No. Ty jo, tak to jsem nečekal, že dneska tady budu takhle chytat. To mám fakt velkou radost. Krmení fakt parádně funguje, jako když do toho přidáte ty pelety, tak to je fakt úplně smrtící, jako. No a je to kapr, ale veliký. Podívejte. Je to kapr, ale docela velký.
Kolem 50 bych typoval. Tak ještě nám bojuje. Nezdává se. No, ten je pěkný. Moc pěkný. Podívejte, jak táhne. Teď tady skočilo něco před náma. Viděli jste to? Přímo pod jezem. Pěkný kapr, ale koukám, je pěkně potlučený. Možná, že spadl tadyhle přes hráz a potloukl se o kameny, protože je v hrozném stavu teda. Ne, furt ještě bude bojovat. Ale síly má dost, takže a žere, to znamená, že se z toho léčí. No, podívejte, ten je zrasený, tyjo. To je kapr z Černobylu normálně. No, ten je teda v hrozném stavu. A já zrovna tady u sebe nemám dezinfekci. Na feeder si ji neberu většinou. Tyjo, ten je zrasený. Tak budeme muset ho opatrně tadyhle čapnout. No. Vyndáme mu háček. On ho má docela hluboko, takže to zkusím peánem. Šuno tam není vidět. Ne. Tak, má to venku. Já si peán zase přicvaknu. A jdem se na něj podívat, no. Podívejte, jak vypadá, tyjo. Ten je pořádně chudák, tady potlouklej. Má i něco s ocasem. To je vyloženě kapr z Černobylu. Ale jako, snad se z toho vyléčí, no. Tady z druhé strany vypadá dobře. Tak půj. Tak a mě tam očividně najel nějaký dravec, protože teďkon to úplně přestalo brát. Najednou úplně mrtvo. Jako když lusknete prstem prostě. Ani záběr. Leží to tam už 10 minut a nic. Podle mě tam přijela nějaká štika, nebo možná malý sumec. Protože teď je to fakt úplně mrtvý. To zkusím ještě přehodit. Ale je to zvláštní. Normálně najednou nic. Tak přidám tam čerstvý červa. Čerstvýho červa. Tak. A uvidíme. Další rybka. Začalo foukat fest teďkon. Tak co to bude? A je to zase cejn. Zase je to pěkný cejn. Cejni se očividně toho dravce, co tam je, nebojej.
tak zatím jediný berou ty větší ryby. Má to v tom koutku, takže mu to vyndám peanem. Tak, má to venku. A podívejte, krásnej. Pěkně tlustý ty ryby tady. Tak další druh, další ryba. A ne, je to cejna, už myslel, že to bude podoustev. Nebo tloušť. A on je to zase cejňák. Tentokrát asi nejmenší, bych řekl. Ale voždivoval to tam dlouho, než to pořádně sebral. No, tenhle je asi nejmenší, co jsme dneska chytli. Za tu chvíli, co tu jsem, tak normálně stoupá voda. Tady jsem tady sotva tekla a teďko je tady tak o 3-4 cm víc. Ještě to chvíli tady zkusím a pak to možná půjdu zkusit tadyhle do toho proudu. Jestli tam nebude nějaký tloušť, kterýho jsme viděli vlastně, když jsme přicházeli. Tak to pak zkusíme tam, no. Tak kukuřici dneska nevyužiju. Takže ji naházím tady alespoň rybám. Ať se tady trošku nažerou před zimou, aby tady vydrželi. Normálně celou plechovku. Ať se ty ryby tady mají. Snad nebudu mít teď závěr. Ještě tam je. Třeba nám to řeka na jaře zase vrátí. A vydá nám nějaký pořádný ryby. Nebo třeba ještě dneska. Takže já jsem si sešel sem níž a zkusíme to ještě tadyhle v tom proudu na chvilinku. Uvidíme, jestli se nám podaří ten tloušť, kterýho jsme tady viděli. Třeba jo. To hodím jenom fakt tadyhle na padáčka. A uvidíme, jestli se dá něco chytit tady, no. Bere to proud docela dost. Mám to teda na levou ruku. A už jsme tam měli drb. Jo. Něco nám to ožižlává. Tak co, povede se něco? Jo. No. Vem to. Pořádně. Aj, to byl pěkný záběr.
Já si ten stojan zkusím dát takhle. Bude sice na šikmo, docela hodně, ale bude se mi to líp sekat. Hod spartianský podmínky tady trochu. Je sranda, jak jsem tady 2 metry od těch ryb a oni se vůbec nebojí, jakmile tam je to krmení, tak je to nezajímá, že tady jsem, ale prostě je to tak láká, že si k tomu přijedou. I navzdory tomu nebezpečí. Tak. No, hned tam jsou záběry. Podívejte, no. Něco tam do toho drbe. Teď jde o to, co to je za rybu. No, vem to. Neboj se toho. Ono možná si popojdu malinko vejš. Možná, že ten větší se sem bojí pak přijet, no. Tak mám rybu. Až vyskočil z toho na hladinu normálně. A je to malej tloušť. Podívejte na něj. Tak přece jen se nakonec povedl. Krásnej malej tlouštík. Patrně vyndat. Tak. Šup. Při záseku normálně vylítl na hladinu. Byla sranda. Tak dáme nový červy. Zkusíme ještě jednou. Uvidíme, jestli se nám nepodaří ten větší, který jsme tady minule viděli. A vzal to pěkně. Vohnul špičku, tyjo. Takovýhle malej. Ale jak jsou divoký, tak se s tím nepážou. Tak dáme tam těch červů hodně, ať nám to neberou ty malý rybky, kterých tady je fakt spousta. Tak. A opravdu to stačí jenom takzvaně na padáčka hodit tadyhle přímo přede mě. Podívejte, takhle. Bohatě stačí. A hned tam budou záběry. No. Podívejte, hned prostě. Jak do toho kopou. No a teď jsme tam měli málem dalšího. Tenhle už to vohnul taky pěkně. Nevím, jestli to na té kameře, jestli to na obrazu vidíte. Sice asi ne tak jako já, ale myslím si, že možná něco na tom uvidíte. Že tady ta špička je hezky oranžová, je hezky vidět. Další rybka. Co to bude tentokrát? Sein? No vidíte to? Tak toho bych tady fakt nečekal. A teď se zamotal blbec. Ale podívejte, sejna v takovýmhle proudu a v takový malý hloubce. Toho bych tady teda fakt nečekal. No jeda, tak vidíte, co všechno se dá tady chytit. Na spláveček, hele, příště to tady zkusím. To bude úplně bomba. No, nebudeme je tady dál trápit, ona totiž tadyhle je taková hloubka, docela jako velká. Já myslím, že tu je metřík, tu bude. Možná trošku víc. Nebudu ty ryby tady dál trápit a
ukončím pro dnešek chytání. Mám tu ještě zbytek krmení, takže jim ho tady hezky naházím. Ať jsou pořádně vyžraný na zimu. Jednu kouli hodím sem, takhle těm malým rybkám, co tu jsou. A zbytek dáme takhle sem. Oni si to ty ryby najdou. Tam jsou i ty pelety, jsou tam nějaký červy. Takže si dají do nosu. Tak, vypláhneme kýbl. Tak. Takže pro dnešní video je to všecko. Já doufám, že se vám video líbilo. Nádherně jsem si to tady užil, musím říct. Mám to tady fakt rád. Je tady spousta ryb. Povedly se nám dva moc pěkný cejni, dva kapři. Porostev, tloušť. Dokonce cejn tadyhle v tom proudu, což mě docela překvapilo. Čekal jsem tady spíš nějaký porostve a ty tlouště větší. Uvidíme, zkusíme to tady i příště. Takže pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like, napište nějaký komentář a já se na vás budu těšit příště. Petru zdar.